si jsme se nějaké vytvořili, jako nevím, co je to mění. Vy jste v minulém zápase v Terlí, pane, hrál svůj první gol v této sezóně. Naplnilo vás to aspoň se do tohoto zápasu? Spíš naplnilo to vítězství, že jsme si odvezli 3 body. Hrajete druhý zápas ve dvou dnech, je to pro vás nějaký problém? Absolutně žádný. Díky.